ještě čura, uvidíme. Takže dostali jsme se k závěru soutěže. Závěr soutěže je vyhlášení úspěšnosti závodníků, kteří nastoupili dneska. Já si myslím, že ta soutěž byla úspěšná, takhle normálně v globále to zhodnotím ještě než začnu. Všichni, kdo tady přišli, dělali slušné výkony. Někteří se nám posmolili před soutěží, to vám řeknu popravdě, ale bohužel takhle to funguje. A tím se dostane toho vyhlášení a první teda, kterou vyhlásíme, byla Nitrova Pavla. Jí se to povedlo. Po 4-5 letech, jo, zvednout víc jak 50 kg. A to vám řeknu, ona tak intenzivně trénuje, tak často. No. Ona má nejradši to mango tady vypít akorát. Já ti dávám mango, ale jo. Je tu do světla? Je tu do světla? Jo. Dvojka. Super, děkuji. Počkejte, ještě máme další, no. Ona mi stačí, jo. No, nějaké asistentky, mladé by se potřebovali. Románě to nedávej, to ale teď nazadu. Prosím, musíme to zrychlit. Takže jsme ve soutěži, té velké soutěži, že jsme se dostali k prvnímu místu. A první místo měla Romča Gromanová. Tradiční výkonem 80 kilo! Ale Romana říká, že se zlepší, určitě, určitě. Ona vždycky se připravuje týden před soutěží, jo, takže ještě před týdnem nezvedla ti 80 kg, abyste zase byli v obraze dobe, jo. Je to tak nebo ne? To je, no. Těžko se jí to říká, těžko. Tak, a volným tempem přecházíme k soutěži mužů. No a první z těch soutěžích, který nám skončí na 19. místě, je Teichmann Jarda. Závodníka, kdyby on začal jíst, tak vám garantuju, že zvedá bez problémů 100 kg. Bohužel. Ještě jedno. Ještě jedno, zeleninu. A maso. A poslouchat maminu. No to ne, to už je problém maminu. Tak. Jako 18. v soutěži skončil Varo Dominik. Na to, že dva měsíce se připravuje, já si myslím, že to je slušný výkon. Výkon je 80 kg. Gratuluju. Sedmnácté místo závodní našeho oddílu Burda Tomáš. Je to ten jméno vždycky trošku něco málo. Tomáš začíná s liftem, myslím, že je to trochu takový opatrný, ale on se to naučí, držme mu palce. Šestnácté místo, Krištof Jigiří, to je ten starší bracha Tomáčího. Ušlý výkonec, 122,5 kg. 15. místo, Marina Pavel. Gratuluju, výkon 75 kg. On se zlepší. Viděli jste, zlepší se na 100 kg. Děkuju. 14. místo, Michalčík František, to je mladší vraka. Ale na pompe se víc. Výkon 120 kg. A Masters, velice dobré. 13. nepopulární místo u některých, ale já si myslím, že Jirka to bude vybrat normálně z rezervu. Bude rád, že se mu to povedlo. Povedlo se mu to slušným výkonem, na to, že byl opatrný, zatržený prstní sval, jo, a tak dále. Vidíte, má to celé, jo, zůstalo to. Takže 130 kg slušný výkon. Thank you.
Další ze 150 kilogramový výkonem byl Dinkši Vibor. Další z našich juniorů. Junior se nám odstěhoval, nechodí už studovat do Ostravy, chodí studovat do Nového Čína, vidíme ho míň. Prosím, podívejte se na ten ksicht a pamatujte si. Jedenácté místo, Vilda Bemu. Já už jsem ani nečekal, že on začne něco dělat, jo? Že on už byl vždycky takový panopatrný tady, jo? Ale ochlapil se a zvedl 160 kilo. Slušné. Na to, že prostě ty ramena se nedají vyměnit. Bohužel tu už máme takové, jaké máme, že? V takovém stavu. Ale zaplať vám. Slušné kilo. 160 kilo. Děkuji. Prosím vás, desáté místo. Vyhrál naše taxi. Jo, to je ten zabiják, který, jo, tady dneska si zvedl 112,5 kg, přitom předevčírem zvedl 115, jo, když jsem mu říkal, spočne radši, by to dělal v soutěži, dneska jsem mu točila čínka, pořád tam něco dělal, vymýšlel, ale povedlo se, 112,5 kg, deváté místo, Radek Gibl. Na to jsem si nic nepřipravil, ale jsem nic nevím. Já jsem myslel, že přijde s svou rodinou. Nestalo se, i když vím, že rodina je základ státu, bohužel v jeho případě dneska ne. Tam něco onemocnil nebo někdo, nevadí, ale přišel, on si tady zabojoval, udělal slušný výkon, 40 kg. Bez dresu slušné. Osmé místo. To je taky jeden z těch, který mě trénuje tady v tomto díle. Je Jacques Pavel. On není schopný se na nic připravit, protože on nic neumí, nejde, nemůže. Tu otlačí, toho píka, toho něco bolí, toho něco štimuje. Slušný výkonem 170 kg nakonec zvládl. Jo? Takže gratuluju. Sedmé místo. To je takové překvapení naší soutěže. Miller Roman, jo, pořád takový nevýrazný, měl ho trénovat pan Zahraj, který se o něho chtěl jako chodně starat, já nevím, kde vznikla ta komunikace, kde vás dá. On nakonec se připravil sám a podívejte se takový výkon, 160. Ale Zahraj, když to vyžijete, aspoň. Šesté místo je Kalendr Tomáš. U tohoto závodníka, prosím vás zapleskat, jeden z pomocníků, který mi hrozně moc pomáhá. Já si to vážím a zároveň překvapil mě výkonem 150 kg. Ale jak říkám, on na to má, jenom on je takový jako prostě, no zatím se mi dělí, no uvidíme, kde se rozdělí ty dál. Držím palce, jo, a se dárky. Máte místo. Dík, Honza, nebo dál. Honza, že? Jasně, jak se vypadá. Slušný výkon, na to, že on to vidím o jedno zárok nebo jídok, že? My si tak akorát jsem tam zavolám, na to ještě musím zavolat já. On na mě číslo nemá asi zřejmě, ale to nevadí, mi to nevadí. Zavodí za našeho díle, zavodí velmi dobře, jo? A dneska to potvrdil, slušný výkon je 127,5 kg, bez resu, Honzo. Dostáváme k tomu populárnímu, nepopulárnímu místu, což je ta bramborová medaile. No na ní se všichni těšili tady, že? No už najednou to vyšla. A jmenuje se Havránek Ondra. No k němu je to závodník, který nám dělá slušné výkony v současné době podíle. Kterou si vážím, že si zebrali nějakého dobrovolníka, toho druhého, toho mladšího, na starost a vede ho velmi dobře, což taky je důležité. A dneska Ondra nám ukázal, že to umí bojovat a zabojoval výkonem 180 bez dresu. Slušně. Třetí místo, je to, jak říkám, je to náhradník tačky, jo. Je to normálně krpec, to ten už utíkal, víš, že chci. Velice slušný výkon. Dneska je to s tím komplikované, bo on už je Pražák naturalizovaný, jo? Takže hele, jak se znáš, vole? Takže tak, jo, takže dneska s slušným výkonem 182,5 kg, super, třetí výkon.
A přistupujeme k dalšímu, na druhém místě, který skončil dnes. Je to zase závodník našeho oddílu. Zase to je klub, který normálně trénuje jinde, netrénuje u nás, nevidíme ho tak často, vidíme ho na závodech. Jo. A je to Pavlovec Antonín. Zastavím se dneska. Já si myslím, že je to takový slušný výkon, jo, bez dresu, takže můžeme být spokojení. Ale říkala, že dneska se vrtěla ta osa. Jo, točila se nebo... Vrtěla se osa, takže pamatujte, že dneska se vrtěla osa. Takže ještě je to. Tak, a teď se dostáváme, k tomu poslednímu. No, on je ne, poslední, on je první, jo, ale bereme ho jako poslední, jo. Jo. My jsme se tak trošičku zčeštili, teď jsme se tak rozešli drobem, mi to nevadí. Tradičně on umí se na tu soutěž připravit. Nevím, jak to dělá, ale umí se připravit, jo. Dneska se mu to povedlo zás, jo. Udělá slušný výkon, 175 kg, což si myslím, že... bez dresu a vyhovalové kategorii a jeho letech, už mají 52. Měl? Takže myslím si, že to je velice slušný výkon. Jo? Takže dneška, tomu gratuluju a uvádí. Takže ještě takové poslední slovičko. K té soutěži, já si myslím, že diváci určitě byli spokojení. Já, prosím vás, co řeknete teď? Jo, no nic, znova to na mě. Dobrý, já si myslím, že soutěž byla slušná, probíhala velice rychle. Soupeři, jako závodníku se nic nestalo, což je výhoda a je to dobře. Divák se měl na co podívat a bylo to hlavně rychle, to je další věc. Poslední věc, kterou vám chci říct, protože dneska máme Mikuláše, nadělte si dárky sami sobě, jaké chcete. To je jedna věc a druhá věc, máte přece Vánoce, užijte si svých Vánoc. Přeju všem, vše nejlepší v roce, hodně zdraví, spokojení, ještě Ježíška, pardon, pardon, máte bohatého. A jak říkám, vše nejlepší v roce. A možná, že v tom příštím roce, jestli to zase povede, tak se zase sejdeme ke konci toho roku a uděláme další soutěž. Což bude 13. Bolím se toho čísla, ale když se to povede, budu se na vás těšit. Mějte se na shledanou. Jo, musím asi, vy pojďte tady, jo. A jdi, vás si snímat. Prosím tě, se mi nestrhej. Jaj. Dej tam ty plišty. A já bych chtěl tady všem za všechny závodníky poděkovat Jirkovi, že to tady celé připravil, udělal, bylo to krásné. Děkuji. Všechno teplé.